Kapitola 0 až 15a, strana 13, cvičení 1. Pochopili jste, co to znamená o více? Pokud ne, tak se podíváme na další slovní úlohu. Budeme nejdříve číst. Na sále je 10 masek indiánů, masek bílých paní je o jednu více kolik masek bílých paní je na sále. Jdeme nakreslit na osu. Tak na indiány si vemu modrou pastelku. Deset masek indiánů. Deset masek indiánů. Deset. Vytáhnu to ještě na té ose, nakreslím. Tak. A teďka červeně si vemu bílé paní. Kolik jich je? o jednu více. Takže aby jich bylo o jednu více, tak jich musí být nejdříve stejně. Takže bílých paní je také deset, ale ještě o tudle jednu více. Zapíšeme. Indiánů deset, bílých paní také deset, ale ještě o jednu více. Kolik je bílých paní? 10 a 1 rovná se 11. I sem si to označím na číselnou osu a znovu si přečtu otázku. Kolik masek bílých paní je na sále? Na sále je 11 masek bílých paní. Tak. Myslím si, že byste už mohli pochopit, co znamená o více. Znamená to přidávat a když je někde o více, tak musíme přičítat a podle toho o kolik více, tak to přidáme. Rozumíme?